Výstava v rozmanitosti je výstava k 15 letům Trafačky. Je to výstava, která se jmenuje také T927. Je to výstava o transformaci Trafačky v galerii Trafo, která se odehrávala na Praze, nejprve na Praze 9, pak na Praze 2 a na Praze 7. Je to výstava o lidech, o množství lidí, kteří sdílejí podobné názory. V čem je pro tebe jako někoho, kdo začínal se street artem, zásadní proměna Trafačky? Pro mě zásadní proměna Trafačky v tom, jak se za tu dobu změnila a ta změna kopíruje to, jak jsme se změnili my sami. V tom, jak vnímáme umění, jak vnímáme kulturní scénu a jak se v ní chceme jako otiskovat nebo promítat. A to je pro mě, jako když to vlastně takhle vidím, to naše dítě, jak vypadá teďka, jak vypadalo dřív, tak to je prostě pro mě to zásadní a nejkouzelnější. A pak si člověk říká, kde to bude za dalších 5 let, za dalších 10 let, za dalších 20 let třeba. Jaké máš vize spojené s Trafačkou? Tak já myslím, že pro Trafačku byl odjakživa důležitý prostor pro fungování. Moje skromnější přání je jednoduše v tržnici vydržet díl, co nejdíl, a to další přání je, jelikož jsme prodejní galerie, máme ambice nabízet umělecký díla sběratelům, tak jestli z toho jsou nějaké peníze, tak ideální vize by byla být nezávislý a koupit si za to někdy v budoucnu prostor, kde by mohla být galerie a možná i třeba přidružený ateliéry. Co se tě jako první vybaví, když se řekne Trafačka? Vybaví se mi velká hala ve Vysočanech, kam, když jsem vstoupil, tak už tam byl Honza Kaláb a od někud z hora přišel Kuba Nepráš. A Honza nám vlastně řekl, že je to nový prostor, který objevil díky tomu, jak praví legenda, že neměl kam schovat žebřík po nějakém malování na zeď právě Trafačky, a podělil se s náma o to, že v tomhle prostoru by bylo dobrý založit jako ateliéry. Takže jsme tam v těch malých kamerlících se i hned usídlili a rozjelo se to, udělala se galerie, rozjel se výstavní program, začaly vznikat vlastně společně organizované akce a utvořila se výborná parta kamarádů. Takže když se řekne Trafačka, tak jsou to kamarádi, společnost okolo tohohle baráku, mejdan, hodně výstav a náš společný příběh, teď už 15-letý, a vlastně přátelství, který stále trvá. Těšíme se na vás 17. listopadu.